4E. Jo. To je takový prostě metro bez kolejí. Metro bez kolejí. No to si počkám teda, až to přijede. No asi to přijede. Počkej, ale radši tam ne. To zastaví do tebe urná. Teda neviděl. Teda Pavle, já ti něco řeknu. Viděl jsem koně blít, hada chcát, psa hrát na housle, ale tohle to jsem neviděl ještě. Viděl jsi to někdy, Pavle? Ne. Natočil jsi to? V amerických filmech jsem to neviděl. Ani v amerických filmech to není vidět. To čeká třeba na nás. Musím na to vystřelit.